Vítám vás u tohoto návodu, ve kterém si ukážeme, jak můžete na YouTube zapnout české titulky u videa. Otevřeme si video, kde budeme chtít zapnout české titulky a najdeme tady až na nastavení a v nabídce vybereme možnost titulky. Zvolíme tady možnost angličtina a když si zvolíte angličtinu, tak znovu klikneme na titulky a zvolíme tady možnost automatický překlad. A zde klikneme na češtinu. A když si pak spustíte dané video, tak budete tam mít nastavené české titulky. Tyto české titulky jsou automatické, tudíž se vám může stát, že to vždy nebude přesné.